strana 19 cvičení 3 přečteme si zadání vypočítejte toto cvičení je pro cvičení na násobení a dělení mimo obor malé násobilky takže já vám připomenu jeden příklad z násobení jeden příklad z dělení a dál budete počítat sami 42 x 9 takže já si to rozložím na 40 a 9

78. Připomenu to. Vy to můžete psát kratšími zápisy, nebo to dokonce dokážete v hlavě. Podíváme se na jeden příklad na dělení. 91 děleno 7, takže tady ne na 91, ale na nějaký násobek 7, takže to je 70 a 21. 70 děleno 7 plus. 21 děleno 7, tady 10, tady 3, plus 3, rovná se 13. Tak, moje ukázky teďka chvíli přerušte a dopočítejte. Za chvíli si ukážeme správné řešení. Bezva kontrola. Tady ještě dáme pryč to. Ty rozklady. 378 mám dobře. Takže další násobení. 522, 372, 133. Dělení. 13, to je to první. A potom 16, 17, 19. Jak jste rozkládali? Tady 64 na 40 a 24. Tady na 50 a 35. A tady na 50 a 45. Tak jdeme dál. Těžší příklady, takže zase dva vypočítám já a e, zbytek dopočítáte vy. Takže jedeme, rozkládám a už si tam nebudu psát ty vidličky zrovna. 300 krát 8 plus 10 krát 8. 2400, 3x8, 24, 2, 0, plus 80 rovná se 2480, zbytek je váš. A teďka tady rozdělím na nějaký násobek, takže 90 děleno 9 plus 72 děleno, děleno 9 a to máme 10 plus kolik? 8 rovná se rovná se 18. Tak zase si přerušte a další vypočítejte. Kontrolujeme. Tak, já to mám dobře, 2480 a říkám další výsledky. 3360, 1020, 1040, kontroluji svoje, a tady jste rozkládali jak 80 a 48, výsledek byl potom 16, tady jste rozložili na 70 a 42, zase 16 výsledek, a tady 60 a 54 výsledek 19. Tak, a tady nebudu nic ukazovat, tady je násobení i dělení namícháno dohromady, tak je to náročné. Takže pozor, jak budete rozkládat. Jo? Tak, v klidu přerušte, za chvíli ukážeme řešení. Tak jdem na to. Řešení. Tak, postupně říkám výsledky. 1440 18 440, 17 196, 190, 7 360, 17. Tak, bezvadný. Jestli jste dali i tuhle tu stránku, vydrželi jste pracovat s tímto videem až do teďka a tady nemáte chyby, tak jste udělali velký posun ve svých matematických dovednostech a já jenom smekám klobouk.